Takže dámy a pánové, vítejte na speciálních customkách, budeme tomu říkat XPG turnaj, XPG customky, protože na dnešním XPG turnaji můžete vyhrát a získat... Tyhle ty skvělý věci, které jsem promoval na svém Instagramu, který mi poslali, je to myš, která se jmenuje Primer. Je to podložka, pod myš pod klávesnici, tohle to získá vlastně to jeden z toho dua, který vyhrajou. A je to Summoner klávesnice, která má MX, Sherry, spínače a myška. Včera jsem vám to říkal, má Omron spínače. Takže let's go chat, let's go na to. Poprosím vás, abyste byli slušní, abyste si nenadávali, abyste nebyli toxic, hrajeme s naší komunitou, takže samozřejmě sprostý si buďte jak chcete, ale pokud uslyším, že někdo někoho zabije a začne mu sprostě nadávat, nebo na konci toho meče budete sprostě nadávat, tak vás diskvalifikuju a nic nezískáte, OK? Borci, můžete se připojit přes náš Discord, kdo dřív přijde, ten dřív mele. Tady můžete vidět, kolik máme volných ještě týmů, užijte si to, když to půjde v pohodě, když budete slušní, tak tyhle ty turnaje s partnerama mýma budeme dělat častěji a častěji, OK? Všichni máte 10 minut maximálně, abyste si nastavili loadouty, OK, chat? Protože tady máte jiný loadouty, než máte ve Warzone, jo? Proč si to mi říkejte, že nenaplníme celý lobby, 11 lidí, posledních 11 volných míst, asi připadám jak kolotočár. Dámy a pánové! Ne, kolotočár má trošku jiný efekt, jaký má kolotočár efekt, chat? Megafon nemá. Dámy a pánové! Reverb ne? Dámy a pánové, vítejte na dnešních kastonkách! Máme posledních 9 volných míst! Připojte se, za žetony může každý hrát. Easy, kolotočár během jedné sekundy. Máme ještě 8 volných míst, chat. Ahoj gamely, ahoj všichni. Děkuji, že jste dorazili na dnešní customky, na dnešní XPG speciální event. Tak let's go chat. XPG event je live. Já vyskočím, plácnu sebou o zem, dám někomu free gulag, OK? Nejvíc taky týpečkovi, který umře jako první, dám free gulag, chat. Doufám, že ten Felis, který chudák bude hrát solo a mě nebude kupovat a nebude skákat se mnou. Ahoj, ahoj, sorry kámo, já nemůžu mluvit. Já ti napíšu. A ty, ahoj. GG. Let's go! Time to earn your freedom. Trošku ho nabejtíme, že si, ať by to neměl tak easy. Dobrý. Lucky 17 má štěstí, dal jsem mu free gulag, má druhou šanci. A teď spekíme Felise, který chudák hraje solo duo, takže by měl nasbírat co nejrychleji peníze a on vzal supply run, úplně zbytečně vzal supply run chudák, protože si myslí, že mě asi může koupit, doufám, že mě nebude kupovat, že si uvědomil, že mě koupit ani nemůže a doufám, že si vezme tu helikoptéru a udělá si supply run, aby si koupil self revive a nekupoval si mě, jako už jsme to měli na jednom turnaji, protože bohužel customky pořád nepodporují spektění, jinak jakoby formou kotkástra. Takže já vždycky musím být v tom lobby taky a spektit svýho v úvozovkách teammatea, kde se mnou ve skodu, anebo spektit někoho, kdo by třeba teďkon Felise zabil. Takže uvidíme, Felis má nevýhodu, protože hraje solo dua, ale zase má výhodu takovou, že pokud by měl rychlej loadout a vezme si trak nebo helikoptéru, tak aspoň trošku bude mít větší štěstí a větší šanci. Máme 30-sekundový delay, takže by neměl být problém, pokud někdo bude stream snipovat, což doufám nikdo dělat nebude, tak bude vědět jenom poslední přibližnou polohu Felise, ale opravdu nedokážu si představit, že bych na jednom monitoru hrál, soustředil se na hru a na druhém monitoru bych měl zapnutý stream, na který bych musel ještě koukat s půlminutovým zpožděním. Tak, někdo vzal rychleji helikoptéru než Felis, což si myslím, že je docela ryb, protože ten někdo, kdo vzal helikoptéru, tak má na Felise bountinu,
Felici nabíjí stopping power rounds a uvidíme, jestli mu stoppingy v MP7 pomohou, protože nezapomeň, kámo, že hraješ 1v2. Easy výmaz. Felix bohužel putuje do gulagu a s tím způsobem neměl šanci, protože jak jste mohli vidět, nepřátelský tým vzal helikoptéru, nechal si high ground, počká na Felice a Felix se jenom ukázal, ani stopping power rounds mu nepomohly, takže bohužel. Takže let's go, můžeme si tady dát pohled z třetí osoby, což je docela zajímavý. Takže aspoň takhle v gulagu, o, to bylo hodně zajímavá animace, kámo. Tady jde vidět, že Call of Duty není připravený na spektění z třetí osoby. Tak let's go, Felis má Holgra, Riot Shield, naštěstí tady nejsou pistolky a brokovnice, stejně jako v normálním gulagu a použil Alkan. Alkan vystřílel Felise, chat, máme tady youtubera a streamera Alkana, který možná nejspíš bude hrát s Kosagem. Takže uvidíme, co Alkan zahraje. Já jsem upřímně ani nevěděl, že sem jde. A ano, Alkan hraje s Kosagem, takže teď spektíme Alkana, spektíme Kosaga, který jsou na priznu, mají dvě helikoptéry, mají dobrou pozici, mají na loadout drop, takže loadout drop si klidně teď v pohodě můžou koupit. Takže uvidíme, jak to zahraju s Alkanem. Ajajajajajajajaj, mám nějaký fighty tady na gulagu. Co udělali kluci? Alkan možná vezme, vypušuje s helikoptérou, protože ví, že tým nepřátelský nemá loadout zřejmě. Ale docela nepřátelský tým má dobrou mušku, protože Alkan musel vejsnout helikoptéru a nepřátelský tým hlavně má high ground, díky kterému má převahu. A já, co bych doporučoval Alkanovi, si se určitě stánu s Kosagem. Kosak bohužel je down. Má naštěstí self-revive, takže se zkusí self-revivenout. Zkusí se odplazit, proplížit pryč. Má naštěstí i shieldy. A bohužel kluci tady nemají, pokud se nepletu, žádný shop. No, žádný chytrý shop, takže musí to opravdu stáhnout. Alkan si bere high ground. Nice. Škoda, že měl Bizona, kdyby měl nějaký AR-ko, kdyby měl FFAR, možná by měl větší šanci vystřílet nepřítele, ale tady jde vidět, že Alkan si hodně věří, protože hodně často padá na prison, zná ten prison, takže ví kudy kam. A tady jde hezky vidět, jak se vyměnily pozice. A tohle to Alkana zřejmě stálo život, protože Pepsin Alkana vystřílel z té horší pozice. Au. A bohužel možná se stalo osudným to, že Alkan s Kosagem se rozdělili a Pepsin z Harley Quinn Alkana s Kosagem vystříleli. Což je obrovská škoda. Nevím, jestli kluci mají ještě gulag nebo už jsou po gulagu, ale určitě GG. Tak, kluci loadout nemají, vidíme tady XM4. Kluci už na loadout mají, každopádně půjdu se ho nejspíš koupit, mají tady helikoptéru na věži. Uvidíme, jestli se pro ní vrátí, jestli ji nebudou chtít vejsnout, což bych určitě nedoporučoval, protože díky helikoptéře, když vždycky budete pušovat s helikoptérou, nebo budete chtít zahrát safe, záleží kam půjde zóna, to teď ještě nemůžeme říct, tak vždycky s helikoptérou budete mít high ground, pokud si ji budete držet. Vypadá to, že kluci se nechtějí rozdělovat, chtějí být u sebe, kdyby se náhodou něco změnilo. Jdou pro helikoptéru, máme tady satchel. Takže oba dva, jak Harley Quinn, tak Pepsin, oba dva mají satchel. Teď už chybí jenom loadout, plynové masky. A jak jistě víte, tenhle ten event, který děláme se značkou XPG, a není na killy, takže kluci pravděpodobně nemusí hantit killy vůbec, nemají za to žádný body, je to pouze navin. Vidíme, kam si kluci hodí ten loadout, jestli ho hodí někam safe, mají helikoptéru, můžou ho hodit nahoru na věž, můžou si v klidu sletět pro ten loadout. Nice. A vidíme tady druhý spadnutý loadout, protože jak víme, v červený první zóně padá první loadout 15 sekund před uzavřením první zóny, nebo než půjde před uzavřením první zóny. A hlavně jsme mohli vidět, že padal i druhý loadout drop, to znamená, že tady poblíž v rozpětí 300 metrů by měl být další tým, takže to vypadá, že za chvilku bude mít trošku akční hru. Harley Quinn hraje FFAR s Karkou, pokud se nepletu.
takovej ten nejhranější loadout, jasně, Karka. A to je ten druhý týpek, který jede a vypadá to, že moc daleko nedojede. Škoda! Chyběla jedna rána a kluci mohli mít další kill. Ale teď ví, že mají ten druhý loadout safe, vezmou si nejspíš ghosty, možná si vezmou restock. Jak jsem říkal, pushovat nemusí, můžou si vzít na safe ghosta, což asi kluci vzali. A vidíme tady loadout FFAR, Karka, jak u Pepsina, tak u Harley Quinn, což jsou vlastně nejhranější loadouty, jeden z nejlepších loadoutů. FFAR na midrange, na blízko, Karka na flikování. Za mě Karka je nejlepší snipa, hodně často se mě ptáte na streamu, je to nejlepší snipa od 20 do 100 metrů. Jsem zvědavý, jakou kluci zvolí taktiku. Zatím jim nikdo neskočil z Gulagu, úplně v pohodě, jim nikdo mohl skočit z Gulagu na helikoptéru. A naštěstí už jsme tam mohli někoho vidět padat. Ajajajaj. A to je nemilé tohleto. To je nemilé, kámo. Kluci si tak nešťastně zaparkovali helikoptéru. Nice, naštěstí Pepsin se tam dostal, že skoro jim museli vejsnout, což by byla velká škoda. A viděli jsme padat někoho do Farmlandu, z Gulagu zřejmě. A uvidíme, jakou kluci zvolí taktiku, jestli budou pushovat, nebo budou hrát víc safe. Jestli půjdou pro tu bountynu, aby měli peníze, aby si nakoupili self-revive, protože ty jsou ještě hodně důležitý v endzóně, když se bude fightit. A tady můžeme vidět Harley Quinn, jak už někoho střílí na vakantu. Možná tam bude někdo sám, Rasta chudá. A jo, Rasta tam zřejmě bude sám. Kluci to pušou, Rasta nemá moc šancí, může maximálně utíct a Harley Quinn hází sem Texi a Rasta neměl vůbec žádnou šanci, bohužel jeho teammate byl downutej na vakantu. Pokud si neviděl jsem, že by Harley Quinn nebo Pepsin downuli Rastovo teammatea, takže zřejmě tady na modrý nebo někde může být ještě jeden tým. Takže si kluci musí dát pozor a mají nějaký peníze. Za chvilku si budou moct koupit self-revivy a buď to zahrát na endgame, anebo si ještě pushovat a vystřídat tak pár týmů. Kluci jedou k shopu. Může to být safe shop, protože za chvilku jede zóna, nebo zóna už pomalinku jede. A jsem zvědavý, kde nám zóna bude končit. Jestli v downtownu, na superstoru, na TV station. Za chvilku se to rozvíme. Máme už pouze 49 týmů. Takže let's go. Snad to bude trošku akčnější hra. Bohužel nemůžu spektit někoho jinýho, protože Call of Duty Castra zatím nepovolili pro Warzone. Bohužel, bylo by to daleko zajímavější, daleko lepší jak pro vás, tak pro mě. Ale bohužel teď můžu spektit jenom hráče, který zabijou hráče, který jsem spektil, rozumíme si, OK? Tak, pod klukama můžeme vidět SUVčko. Někdo je střílí, ajajaj, Harley Quinn je kreknutý. Klasika, downtown. Downtownu bych se určitě vyhnul, protože spousta týmů bude hrát safe a bude hrát high ground na downtownu. Harley Quinn se bude chtít vyšildovat. Nevím, jestli to je úplně safe místo na shield, všichni vidí, kde je helikoptéra. Mohli jsme vidět teďkon supply chopra, který byl nad stadionem a jak jistě víme, tak supply chopper se nespawnuje od týmu více než 400 metrů, takže v downtownu, poblíž downtownu, hospitálce, promenády, bude nejspíš nejvíc týmu. Co se týče TV station, superstoru, airportu, tak tam bude méně týmu, takže uvidíme, kam bude zóna. Možná bych si ten FFAR nabil, protože pokud jste někdy FFAR hrali, což je jako nejhranější ARko z Cold Waru, který určitě doporučuju si vyexpit, tak sice má 50 raný zásobník, nevím, jestli tam teď kluci Harley Quinn, jestli tam mají 50 raný zásobník, ale mají ho tam, podle obrázku to vypadá na 50 raný fast mag. A pokud máte 3... V FFARovi se hodí každý náboj, protože hodně kope. Pokud budete někoho střídat na mid, tak mě třeba osobně se osvědčilo a trefuju a jsem přesnější v druhý půlce zásobníku, než ty první půlce zásobníku se mi líp drží FFAR, takže uvidíme, jaký to bude. Kluci čekají, jestli někdo nebude dobíhat ze zóny, nevím, jestli úplně tohle to je safe pozice, protože na ně vidí jak týpci z modrý, tak týpci z
stadionu a Harley takticky zničil a přebyl si konečně FFR, zničil helikoptéru, protože díky té helikoptéře mohli je vidět ostatní a můžeme tady vidět. Au, Dominik dostal krásnou hlavu od Harley Quinn a upřímně, já osobně nikdy jsem nedoporučoval divákům hrát na kartce Variable Zoom Scope, ale tady můžeme vidět, že ne vždycky, co říkám a co se mně dobře hraje, se musí dobře hrát vám a nevím, jestli by Harley Quinn dal tenhle ten shot bez Variable Zoom Scope, určitě jo, proč ne, můžete dát takovýhle shot, ale určitě si byl jistější s tím Variable Zoom Scopem. Uvidíme, co zvolí kluci za taktiku, jestli půjdou ve stadionu. Často se teď stává, že můžeme vidět ve stadionu v prvním patře, jak máme roupy do oken, spoustu týmů, protože ten stadion, díky tomu stadionu, ty ho můžeš krásně obcházet kolem dokola a máš krásný rozhled na TV station, na vesnici po TV station, na downtown, vlastně máš tam i na tu Far Station, kde Harley Quinn vlastně downul jednoho toho týpka Dominika. Takže si myslím, že to určitě je taktická výhoda bejt tady na stadionu a počkat si, kam sezóna bude stahovat. Ale teď už víme, že bude se stahovat spíš doprostřed, než ke stadionu. Ale uvidíme, co kluci zvolí za taktiku. Jak říkám, škoda, že nemůžeme spektit jiný tým, škoda, že nemůžeme vidět, jak daleko jsou týmy od sebe. Třeba nám to někdy Activision zpřístupní, bylo by to rozhodně fajn, ale uvidíme, jak to zahrajou kluci. Vypadá to, že kluci to budou hrát i trošku na killy, protože někdo 100% poběží z farmy, takže kluci by tam mohli mít nějaký free killy. Mohla by to být ještě trošku akční hra? Nice. Chudák týpek vůbec neví, co se děje. Vůbec neví, kam jde do skázy. Můžeme tady vidět štít, to asi nebude Bender. O, Pepsin si takticky. To je hodně taktický, tady to jsem třeba nikdy neskoušel, ani jsem nevěděl, že tohle to můžete udělat, že se můžete dostat takhle nad ten hlavní vchod a mohli jsme vidět pouze jednoho týpka, který měl na zádech Riot Shield. Tak uvidíme, jestli kluci zbytečně to budou pušovat nebo ne. V kanálu jsme teď mohli vidět přejíždět truck a vjel nám sem, možná to bylo do podzemí, nám vjelo SUVčko. Takže uvidíme, jestli kluci budou chtít vyfadit to SUVčko, anebo to zahrajou safe a vypadá to, že hledají toho týpka s tím Riot Shieldem, který pokud ho najdou, tak nebude mít moc šancí. Nice, naštěstí Pepsinovi zachránil zadek teammate, tak to má být. Pepsin si dal dead silence a hledá nepřítele, který bude spíš napravo. Chce ho využít co nejvíc, tak to pushuje bez svýho teammatea. Můžeme tam vidět zajímavou taktiku jednoho týmu v SUVčku, který objíždí pořád dokola. Kolem dokola stadion na parkovišti. Nice, kluci mají helikoptéru. Můžou zpátky pušovat, můžou dolítnout na zónu. Vypadá to, že zóna bude na openu. Můžeme vidět na silnici dvě SUVčka. Kluci spíš koukají po nějakým týmu, který je na high groundu, že by ho pušli. Přelítají si do klídku. Určitě teď, co je víc může ohrozit, je 100% truck než SUVčko, protože truck je víc opevněný, je víc obrněný. Pozor na ty záda. A MC Kraus umírá na Pepsinovo FFAR. Ale byl tady ještě někdo a někdo střílel ze zhora. Pozor na to. Pod klukama ještě jeden nebo dva týmy. Ale vypadá to, že to je jeden tým v těch SUVčkách. Podle mě to bylo někde ze zhora, z levé části toho kopce. Jo. A Pepsin si nepohlídal záda, dostal ze zad. Naštěstí kluci mají self revive. Nepřátelský tým hned jak downul Pepsina, tak tam hodili cluster strike a Pepsin umřel na helikoptéru, ale myslím si, že kdyby neumřel, nebyla tam ta helikoptéra, tak ten cluster ho stejně dá. Uvidíme, jestli kluci mají ještě. A bohužel Pepsin nestihl ani gulag, takže Harley Quinn je na to sám. A určitě tady bude mít minimálně jeden tým, který jsme viděli na hardbeat senzoru, ale hlavně nahoře má ještě snipera, který zřejmě na něj teď bude mít výhled.
Takže máme jeden tým u pod TV station, zřejmě v pozici toho vozidla, nebo můžou být v té podlouhé budově. Máme tým na pravé straně. Jsem zvědavý, jak to Harley zahraje. Nezbývá nic, než hrát trošku víc safe, ale bude muset 100% se dostat do zóny. Možná si aspoň urve jeden kill ještě. A vypadá to, že Harley Quinn už pušujou. Nice, a Pepsin stihl ještě gulag. Může dát teďkon Harley Quinn trošku informací, ale bere si rychle loadout, bere si high ground, musí se rychle vyšildovat, kluci musí za chvilku do zóny a zóna se nám pomalu zmenšuje, vypadá to, že opravdu bude zóna poslední, finální na openu. Pozor na to, kluci nemají self-revive, nebo aspoň Pepsi nemá self-revive, ale nevím, jestli je moc taktický takhle být nahoře, i přestože mají kluci high ground, tak i větší high ground vlastně za ním, i přestože tam je zóna, tak po pravé straně pořád někdo může být na kopci. A tamhle někdo snipí z červené budovy. Možná bych to už nepíkoval. Nice. Pepsin si ho všimnul. Nice. Johnny dostává hlavu na červený. Buď má self-revive, nebo tam má teammatea. Ale zřejmě kluci mají lehkou výhodu, protože mají helikoptéru, která jim za chvilku bude k ničemu, ale hlavně všichni vidí na mapě, takže je to úplně jasný, že tam jsou. A kluci se zaměřují na tým, který je spíš pod nima a fajtí tady. Pepsin bohužel nemá heartbeat senzor, takže neví, kde se střílí, ale zřejmě to je někde od burgerárny nebo restaurace. Jo, je to u kluku v podlouhé budově. Uvidíme, jestli se budou chtít připojit do tady toho fajtu. Je super, že kluci v zádech mají zónu, protože mají, nebo měli by mít čistý záda. Kluci berou auto, snad nikdo nemá vevnitř C4, musí dávat pozor, protože budou mít pod sebou 100% tým v benzínce. I tady jsme slyšeli střelbu. 18 metrů benzínka, nevíme jestli nahoře, dole. A zřejmě bude nice na druhé straně. Kluci jsou u sebe. Uvidíme, jestli nepřítel byl pouze sám, nebo tam má teammatea. Máme pouze 15 týmů. Pepsin 6 killů, Harley Quinn 2 killy. Škoda, že neslyšíme komunikaci mezi nima. Uvidíme, jestli to, že má Pepsin stále místo heartbeat senzoru, je výhoda pro ten tým, nebo ne. Určitě by si kluci mohli piknout ještě loadout, protože se vracel z gulagu, Pepsin. Nice, Pepsin pikuje loadout, zřejmě určitě ghosta, amped, ale hraje cold-blooded, zajímavý výběr perku. OK, nějaký duch nám otevřel dveře. Nahoře máme tým, který je teď v nevýhodě, protože bude muset dobíjat zónu. A kluci si budou muset pokrýt obě dvě strany. Pozor na to, pokud Pepsin trefí hlavu, bude mít full shieldy ten nepřítel, tak ho nedowne, pouze ho krekne, protože tam má 100. Nice, a kluci se zaměřují každý na jiný tým a Harley Quinn je mrtvej. A Mara, který vystřílel Harley Quinn, tak bohužel by stejně umřel na zónu. Slyšíme tu někde snipera s karkou. Máme posledních 10 lidí, Pepsin to musí zahrát safe. Někdo bude určitě v burgeráně, někdo bude na druhé straně, burgerárna. Máme tady týpka i v garáži. Pozor na to, i přestože Pepsin zabil Sunnyho, tak se prozradil, takže si musí dát pozor. A uvidíme, jestli Pepsin Harley Quinn vyhraje klávesnici nebo myš. Pozor, někdo 100% může být ještě. Někdo ještě může být dole v kanálu a překvapit tak Pepsina. Pepsin má stun granát. C4, kterou když dobře se naučí házet, hodí z taktického sprintu, tak ji dohodí pořád daleko, i přestože byla nerfnutá pár sezón zpátek.
A někdo zvolil taktiku, že si vzal auto. Uvidíme, jestli mu to vyjde nebo ne. Nice. A Albert málem zabil Pepsina. Pepsin se musí rychle vyšildovat. Musí dávat pozor, protože někdo může píknout spoza tý betonový římsy. Tři týmy, tři lidi, 1v1v1. Pepsin má dobrou zónu. Možná mu někdo poběží z té garáže. Slyšeli jsme tam střílet po sobě týpky. Takže Pepsin má opravdu velkou šanci na to vyhrát. Někde v zóně. A to auto může být docela problém, ale Pepsin má pořád C4, takže se toho nebojí. A čeká pořád na týpka zprava, který kašlal. Někdo byl na červený střeše, slyšeli jsme teďkom padák z pravé strany. Tak, a je to 1v1. Pepsin hází flash. Má velkou šanci vyhrát. A Pepsin vyhrává a získává tak Harley Quinn GG. Myš a klávesnici, takže gratuluju. Pokud by měl brokovnici zajac, tak by Pepsin na to dojel, ale Pepsin si věřil, skočil tam, rozstřílal to, auto naštěstí nebouchlo a vyhrál tak a my jsme tak spektili skoro od začátku vítězný tým, takže gratuluju. GG.